Tak tady máš jednoho, co vyhrál, už hraje. Kurva, budeš... Hej, ale si nedávám si to. A mám, To si uděláš, no, že to je tvoje. Hlavně jestli mi kolik našeho vynese. To někdo tu byla. Počkej, tu hra další písnička, počkej, další. Já počkám. Máš dost času, že? Laško, bude se radši nesmí. Ať to radši kyně znáš, ale to neznám. Škvor. To znáš. To je dobré, neboj se. Co ti bude líbit? No to je modlý. Máš na znaku. Ha ha ha!